Zahájíme teda další díl podcastu Fotbal Praha. Já dneska přivítám Salima Hebouse. Děkuju. Já děkuju, že jste dorazil. Můžeme teda začít, no. Já jsem měl trošku teďka měsíc pauzu, tak doufám, že to půjde, že se nebudeme zadrhávat. Ale vy jste sám říkal, že zkušenost s podcastama máte. Takže a pár jsem byl. Třeba to převezmete za mě ještě. To asi ne, myslím, že jste prochý. Rád bych to otevřel asi vaším aktuálním angažmá, což je Admira B. Jaký jsou cíle do sezóny? Cíle do sezóny, no tak jsou cíle klubu a cíle moje a cíle hráčů. A jak se to potkává? No, někde se to potkat musí, no tak já si myslím, že to Bčko je prostě Bčko. Jako ve všech klubech a prvotní cíl třeba pro mě je, aby ty kluci, kteří nám jako vyšli z dorostu, tak aby se adaptovali na dospělý fotbal a my nějakým způsobem potom posunuli co nejvíc, aby měli šanci na to, aby hráli v tom A týmu. Uh-huh. To je moje myšlenka. Samozřejmě v klubu tam máme trošku nějaký rozdílný ty, protože v klubu, šéf klubu Bčko sleduje velmi bedlivě a chce neustále vyhrávat. Uh-huh. Takže tam máme trošku malinko v tomhle tom. Ale tak jako cíl je, asi vyhrávat chceme všichni, to je jasný, ale tady u toho týmu to chce fakt trpělivost, protože ta záchrana byla dobrá, samozřejmě pro ten tým, ale nevím, jako ty kluci, jestli v tenhle moment, když vyšli z druhé nejvyšší soutěže dorostu, jestli mají aktuálně na tu soutěž. No to ukáže teď až první třeba 5, 6, 7 kol. Uvidíme, jak se kluci budou adaptovat a jaký budeme mít výsledky. No, protože ta soutěž je hodně těžká, jsou tam výborný týmy. Myslím si, že naše Ačko by s některýma týmama mělo velký problémy. Minimálně jsou na stejné úrovni. Kladno, Neratovice, Chomutov. To jsou prostě města, které do toho dávají všechno. A my jsme prostě jenom Bčko, Admiry. A vy máte v Admiře jinou funkci, krom trenéra Bčka? Předtím jsem měl, než jsem jako dal tu, tak jsem se jako staral vlastně funkce, no šéf trenér mládeže. Jako. Ale tím, že jsem potom předal to Bčko, tak trošku ta mládež z mý strany šla malinko stranou, ale to neznamená, že nechodím samozřejmě. Doro jsem sledoval skoro každý utkání, na dom, když hráli doma. Na žáky chodím, snažím se sledovat všechny tak nějak průřezem, co čas dovolí. No. Uh-huh. Dělal jsem to poměrně docela dost. Předtím vlastně ten rok neustále jsem jezdil se žákama s tou U15, U14. Munira u Chabrech, ty domácí utkání, takže super. I ven vlastně jsem jezdil s nima, takže myslím si, že už mám navnímáno spoustu těch v klubu. No. Ne úplně ty přípravky, jsem tam se občas samozřejmě jdu na ně podívat, na jejich trénink, ale no, všechno jde obsáhnout, protože my těch týmů máme poměrně dost. Co je funkce trenéra mládeže? Protože to je funkce, kterou má vlastně každý tým, ale co si pod tím představit, co takový trenér mládeže, teda šéf trenér mládeže dělá? Nějakým způsobem, když jsem do toho jako, dostal jsem pro tu nabídku, tak vím, že tam byl přede mnou můj kolega Standa Krejčík, můj velký kamarád, tak ten to jel fakt na plný úvazek. To fakt, jako když se dělá, tak fakt se to musí dělat na plný CRS, protože to fakt jako časově náročný. Já jsem měl samozřejmě myšlenku toho, že si vemu dostatek času na to, abych ještě s jedním kolegou zmapoval práci těch trenérů ostatních u těch družstev a pak jim dával nějakou odezvu o jejich práci a aby jsme o tom diskutovali, aby jsme se někam posouvali a našli nějakou společnou řeč v nějaký té organizaci tréninku, nebo aby jsme, to se nám bohužel nepovedlo. Prostě protože časových důvodů různých, ať těch kluků, který prostě mají svoje práce všichni, časově dostat všechny ty trenéry na nějakou schůzi, je v našem klubu velký problém, protože jeden utíká do práce hned po tréninku, druhý nemůže z nějakých důvodů. Máme to fakt hrozně těžké, není to prostě práce jako v profi klubu, kde ty trenéři, když se řekne, že tam bude schůze, tak tam prostě budou. Tady v tom máme problém, že vlastně
dá ty kluky dohromady. Tak ve finále, proto jsem obcházel všechny ty, nebo většinu těch utkání a bavíme se potom i na nějakých neformálních místech nebo po utkání, tak se o tom fotbale furt bavíme a snažíme se nastolit nějakou společnou nějakou vizi. No. Je to hrozně složitý, ta práce v tomhle případě nastolit nějakou jednotnou vizi toho, jak to třeba bylo v Dukle, když jsem odcházel tak z Dukly, tak tam přicházel, nebo byl tam pan Prokeš, ten se snažil nastolit nějakou jednotný systém hry, co hraje Ačko, to znamená 4-3-3, s tím, že krajní hráči mají strašně útočit a tak dále. To se nám jako v Admize jako nepovedlo v tenhle moment, jako musím říct, že jedeme tak nějak každý podle sebe, ty trenéři. Ale říkám, máme tam šikovný trenéry, to nemůžu říct, že by jako to, ale necháváme je žít svým životem a jenom tak. Je to jako já dohlížecí spíš činnost, než jako, že bych někomu tam... No já jsem vždycky, pardon, že vás přerušu, přemýšlel nad tím, jestli to pro ty hráče je důležitý, aby třeba hráli v dorostu stejný systém jako v Ačku, když vlastně z toho dorostu vám nepřijde, že do Ačka 11 hráčů, přijde jich, já nevím, 3-4, když se zadaří. A ten systém asi se třeba jako dá naučit, že to nebude nic tak složitýho, jestli jako... Já si myslím, že to byla dobrá myšlenka tohleto, jako jo, ale... Samozřejmě mě to naráželo na určitý ty, to jsem se s ním docela o tom polemizoval, protože jsem říkal, no tak když ten ale hráč ti nezůstane v tom klubu, bude ti hrát jinam, ty ho vlastně budeš učit jenom jeden post, on vlastně nebude umět nic jiného, on prostě přijde do jiného klubu a prostě je vlastně ztracený, protože on bude jenom na jednom místě a tam je přímo konkrétně tenkrát zakázal jednoho hráče posouvat. To byl docela útočný hráč, nějaký Pavel Radoš. Pak to dotáhnul skoro do druhé ligy, dneska někde v Austrálii, myslím. A ten nesměl skoro jako z jiného postu než hrát krajního obránce. To se mi zdálo úplně jako šílený. Říkal, jako jo, on měl samozřejmě měl proto všechny dispozice, ale já si myslím, že v té mládeži je spíš lepší, když ty kluci se naučí hrát na více postech, protože je chlapek, potom už si to ten trenér prvního týmu nebo druhého týmu nějakým způsobem způsobí na ten styl té hry, který chce on. Samozřejmě v tomhle tý Dukle asi to mělo nějakou patu hlavu a je vidět, že na té práci nějakým způsobem navázali ty ostatní a je vidět, že ty hráči to umějí, no, ale je to otázka. No, tohleto. Teď trošičku využiju vaší přítomnosti ve svůj prospěch, jelikož já s trénováním začínám a vy máte hromadu zkušeností, tak bych se chtěl zeptat na nějaký rady. A nebo třeba varování. Co byste tak jako poradil začínajícím trenérům, na co se zaměřit? A jak se do toho pustit? Úplně celý... od přípravky, jo, že by někdo začal nebo vůbec. No, teď jsou trenéři, kteří se třeba hodně zaobírají tou mládeží a třeba trénují děti od 7 do 11 let a ani jako nechtějí vlastně vyšší kategorii, protože třeba prostě se jako specializují na to, pak jsou trenéři, kteří jsou třeba přesný opak, který jako k dětem nechtějí. Že? To je otázka, jak to máte vy, ale... Já teda musím říct, že když jsem začínal, tak jsem byl do toho ozený do vody na Tatře Smíchov. Já říkal, pojď tady trénovat, tak jsem musel pomoct s jedním dorostem, s druhým dorostem tenkrát na Tatrovce. Ty kluci nebyli o moc mladší, byli o něco mladší než já, skoro můj vrstevníci tenkrát. Když jsem fakt začal brzo tenkrát. No a pak jsem nějak průřezem přešel snad úplně od Čech. Úplně snad všechny kategorie jsem snad trénoval. I přípravky, mladší žáky, starší žáky. No, šel jsem tím stylem, že jsem... Jednak jsem se učil z nějaké literatury, studoval jsem to, že jsem, mám vlastně fakultu tělesné výchovy, takže tam jsem měl jako výborný učitele, že Mário Buzek, Zdeněk Hirsena, doktor, profesor Navara a podobný. Takže tam jsme jako jeli opravdu tu teorii a měli jsme tam i spoustu praxe. Chodil jsem na spoustu fotbalů, to mám do dneska.
No a dneska samozřejmě důležitá, já nevím, samý internet, spoustu cvičení na internetu, ale není to jenom o tom si to vyhledat na tom internetu. Je to potřeba nějakou skočit do toho rovnýma nohama, být pozitivní. Vždycky říkám, to říkáme i hráčům. Být pozitivní a musíš dělat činnost tak, aby tě to prostě bavilo, aby si něco předal, to, co se naučil třeba od svých trenérů, si něco nakoukal zase od jiných, samozřejmě. Dá tam nějaký průsečík, ale hlavně se tím fotbalem bavit, no, nestresovat ty hráče. Mm-hmm. Musí se ty hráči dle mě prostě bavit, aby to byla zábava, aby tam prostě nechodili vystresovaný a prostě pro ty nejmenší, aby to byla fakt jako hra, aby se fakt hráli, aby tam nebyl hlavně nějaký ty stresový situace, aby se nebáli chodit na ty tréninky, pozbuzovat je, hlavně v těch mladších kategoriích je potřeba hodně mluvit s těma hráčema, naučit je. No, říkám, každá ta věková kategorie má svoje nějaký úskalí, nějaký prostě věci. No, je to potřeba to nakoukat, no, je to o zkušenostech. Říkám, všechno jsem si sbíral sám. No, samozřejmě, já jsem tomu ty odborníky na té fakultě, ty mě samozřejmě naváděli na nějaké ty záležitosti, takže já nevím, anatomie, fyziologie, všechny tyhle ty věci, a to je potřeba samozřejmě nastudovat z literatury nebo z internetu, aby člověk věděl, když si připraví cvičení, proč to dělám, že? Co chci rozvíjet, rychlost, vytrvalost, hru s míčem, no, u těch malej, tam je, když jsem byl ve Španělsku, několikrát, tak jsem viděl, jak prostě to tam pracuje v Barceloně s malinkýma, neuvěřitelný. Proto ty Španělé, to není náhoda. Tam vím, že samozřejmě jsou na to, mají na to obrovské podmínky, spousta trenérů. A oni už jim o tom nejmenšího věku, o těch přípravek, všichni umějí individuálně s balonem. My jsme tam byli kdysi s Duklou, když byl můj syn malej. Dostali jsme se nějakým způsobem, že kluci byli fakt docela šikovní tenkrát. Dostali se do finále s Espanolem Barcelona. Kolik bylo asi 8, 9 let. Neuvěřitelný, co ty kluci uměli, ty malí Španělé. Já na to koukal, říkám, jak se to mohli naučit. No a pak jsem se dostal dvakrát, třikrát a viděl jsem, proč mu tak je. Tam prostě opravdu jsou tam samozřejmě asi rodiče, ale v těch klubech prostě maximálně 4 hráči s trenérem třeba. Někde dokonce jenom 2, prostě neuvěřitelný. Čím víc prostě trenérů, tak tím je to potom vidět potom v těch starších kategoriích, protože ty Španělé všichni umějí hrát. Kde všude jste se byl takhle podívat na nějaký, řekněme, třeba stáži v zahraničí? Jo, jsme byli s kolegou, s dvouma, s Viliem Krbušíka, s Martinem Brabcem, tak jsme se byli podívat v Lipsku naposledy. Mm-hmm. Tak jsme chtěli vidět, to samozřejmě měli jsme problém se tam dostat, protože to není jako tady, tam je to fakt jako za zavřenýma dveřma. Byli jsme teda zvědaví hlavně na trénink jako toho nejstaršího jejich dorostu. Pak samozřejmě nějakou poklikou jsme se na ten trénink teda dostali. Aha. Bylo to úžasný pro nás jako jak jede akademie v Lipsku třeba, jo. Prostě... No ten Red Bull je teďka úplně jako továrna na talenty, jako to by mě teda hodně zajímalo. Jako neuvěřitelný, prostě 3 hřiště, ten tým, přes 20 hráčů, trenér brankařů, to už tam bylo, nevím, 8 lidí okolo toho, takže 8 trenérů, dva tam byli s notebookama, takže jim ukazovali přímo, normálně to zastavili. Skupinové cvičení, teď to prostě všechno fungovalo. Aha. Všude kamery, všechno řekla prostě nasnímané. Naprosto profesionálně, neuvěřitelně vedený trénink. Potřebovala si skupina udělat střelbu, odskočili si na vedlejší hřiště. My jsme na to zírali úplně jako neuvěřitelný, musím říct. Že... No a nejenom tam, no tak samozřejmě v tom Španělsku několikrát a pak jsem hodně jezdil se ženským fotbalem s nároďákem, tak vždycky, když jsme se někde zastavili samozřejmě, a byl čas, tak jsme sledovali různě po světě tréninky nějakých, třeba na Kypru jezdí hodně týmů
trénovat, takže jsme sledovali, jsme měli čas, tak sledovali jsme někdy i tréninky tam některých těch cizí týmů. Takže jako docela dost, jako to jsme to štíli. Neříkám, že samozřejmě nějaký úplně special, že by nás někdo zval do těch, tak to samozřejmě ne, ale to člověk se musí nějak sám vždycky někde dostat. I třeba, že člověk na dovolený, občas jdu s ním do Norska, tak sleduji v Norsku nějaký věci, takže. Co jste třeba takhle aplikoval pak po návratu? Pomenete si na něco, co jste vlastně vyloženě jako přivez, že jste někde viděl a řekl jste si, jo, to se mi líbí. Já jsem si odešel vzal něco, jako i vlastně dřív, když tady nebyly vůbec, internet nejel nic, tak jsem si nahrával, jsem tenkrát satelit a nahrával jsem si ty utkání. Mm-hmm. A já jsem si vlastně hodně cvičení dělal sám, vždycky, když mě zaujalo nějaká akce, tak jsem si to namaloval sám a snažil jsem se to dát do těch. Jako vyloženě ze zápasu, že jste vytáhl nějaký herní prvek a udělal z toho cvičení. A to musím říct, to mám tak nějak do dneška. Jako, že koukám, samozřejmě dneska je spousta na tom internetu cvičení, já nevím, se chce podívat, trénink Liverpoolu, Kloppa, nebo tak najdu a tam je x cvičení, co dělá Klopp. A tam člověk jim neudělá. No, no jasný, no, tak to jsou jako super věci, že tady o těch renomových trénerů. Samozřejmě on má hráče top světový špičky a tam když dělají bago 3-1, tak jim nevypadne balon. No. My pak jdeme na dměře, děláme 3-1 a potřebujeme k tomu 10 míčů, že to je furt pryč. No. A tak to je, ale potom samozřejmě se to dá všechno zlepšit. Vždycky i tyhle, když člověk dělá tyhle věci z toho, a furt se to opakuje a člověk je trpělivý a nebojí se, tak zlepší každý hráče. Jste zmínil, že jste teda působil v ženském fotbale. Tak můžete popsat tuhle tu kapitolu trošku hloubš. No, bylo to zajímavá zkušenost, jo. To musím teda říct, že když jsme dostali tuhle tu nabídku se Standou Krejčíkem, tak to musím říct, že jsme chvilku váli. To jsme jako nevěřili tomu, že bychom dostali jako přímo od prvního, to jsme mysleli, že to je nějaký juniorský tým, pak teda Standa mi volal, že to je opravdu jako Ačko. To byla pro nás velká čest. Neuměl jsem si, jako samozřejmě ženský fotbal jsem někdy viděl občas v televizi, ale jako první trénink a první nějaký to setkání, tak byl chvilku šok, protože ta rychlost je úplně jiná než u mužského samozřejmě. Jo. Ale já myslím, že jsme se rychle jako do toho dostali a klimatizovali a musím říct, že nás to teda hrozně bavilo. Myslím, že to byla zajímavá zkušenost. Uh-huh. No, on to má, říkám, na těch mistrovství světa, tak jako na to koukám na ty týmy, který byly, s některými jsme jako hráli, třeba na tom, jezdili jsme na ty turné na Kypr, takže jsme tam hráli Austrálie, Africká republika, s Italkama jsme hráli skoro furt, v Portugalsku, oni dneska jsou na mistrovství světa a naše holky zase jenom komentujou. No. Tak mě to trošku tak mrzí, protože si myslím, že by si zasloužili se tam dostat někdy na nějakým, buď na mistrovství Evropy, nebo na mistrovství světa. No. Byl k tomu krůček, bohužel to holkám nevyšlo, držel jsem jim palce, ale tam nějaká ta penalta blbá rozhodla, že tam měly Švýcarky. No. Ale říkám, byla to dobrá zkušenost. A jsem potom samozřejmě, potom když jsem skončil u nároďáku, tak jsem potom ještě rok ved holky v Plzni. Uh-huh. Jako v lize. Já jsem si to vyzkoušel, jsem říkal, no, jaký to je trénovat jako holky, tak tam Karel Rada tenkrát mě oslovil, vlastně současný trenér nároďáku, výborný člověk, tak mě oslovil, jestli to nechci zkusit, protože jsem bydlel v Plzni tenkrát a říkal mi, jo, proč ne? Tak i ta liga docela, musím říct, že to není úplně, bohužel chybějí ty diváci a chybějí ty podmínky. No. Tenkrát, když jsme začínali, tak se to začalo zvedat. Dneska, když sleduju nebo bavím se s klukama o tom, tak se to posunulo o řádný kus. No. Ale bohužel ten svět taky nespí a investuje do toho samozřejmě ještě víc než naše federace. Takže bohužel nám, jako sice je tam větší nahoru, ale ten svět prostě jede ještě víc, jako do toho investuje a
jsem sledoval, že vlastně od UEFA a FIFA ženský fotbal neuvěřitelně podporuje. Finanční injekcí a všim. No. A je to vidět i na těch fotbalech, že to není už takový, jako to bývalo, že to už to jsou tam, začínají tam být ty prvky toho mužského fotbalu, že i některý, opravdu ta rychlost tam je, no, ale ještě furt to není, samozřejmě ten mužský fotbal je furt, jo, tak jako samozřejmě je to jasný, a to je jako ve všech sportech, a jestli říkám, nesmíš na to koukat, prostě jako na mužský fotbal, je to prostě něco jiného, tak holky hrajou hokej, tady naše taky, že jo, taky jsem viděl, že měli nějaký úspěch docela, ale je to jiný sport samozřejmě, takže ženský mají to tělo uspůsobené trošku jinak a ne, ale musím říct, že mě překvapili v tvrdosti, to jsem šuměl, že opravdu. To já jim vždycky říkám. Tam teda jako, a jako musím říct, že jsou jako odolnější než chlape. Tam opravdu tolik bolesti, kolikrát co to, a oni to fakt přetrpěli, to jsem viděl úrazy opravdu takový, že jsem říkal, no tohleto chlap, tyjo, to by bylo jako těžký a oni opravdu jdou a pokračujou. Tam dokonce jedna z hráček třikrát za sebou přetržený křížový vás a ona stejně furt se jako vracela. Jsem obdivoval jako tyhle jako ty holky, že prostě tu bolest překousnou víc než ty chlapy. A je to pravda. A musel jste se nějak adaptovat jako trenér? Jo, tak je tak jako je to jiný trénovat chlapy nebo ženský, protože pro mě tam důležitá práce, hlavně psychika. To je hrozně, psychika je hrozně důležitá. Ona je samozřejmě důležitá i v tom chlapském fotbale, ale u těch holek je to samozřejmě daleko, daleko citlivější. Jo. Jsou tam ty niance, prostě musí se pracovat s nima jinak než s těma chlapama. Ne žádný vulgarity. Samozřejmě se tam samozřejmě něco padne, že jo, ale práce s hlavou je tam podle mě to je číslo jedna. Krom toho samozřejmě kondice a tak dále je prostě samozřejmě důležitá, ale ta hlava tam u těch holek potřeba je dostat na svou stranu, aby opravdu jako věřili tomu, že všichni za nima stojí. A když táhli za jeden pro vás, jako říkám, my jsme tam fakt dobrý období, jsem fakt cítil jako velkou sílu z toho týmu. Bohužel vždycky tam přišlo nějaký ale, že prostě jsme nějak vyhořeli z nějakého důvodu. No. A jaký jste trenér, co se týče té práce s kabinou? Držíte si spíš odstup, nebo naopak jste s hráčem a spíš třeba kamarád? Co vám funguje nejlíp? No, já jsem spíš asi kamarád s tou kabinou. Všude jsem, jak jsem vlastně začínal, tak jsem potom jsem trénoval chlapy vlastně v Jesenici asi 6 let. Tam to bylo takový to prvotní a samozřejmě nějaký postup musí být. Jo? Jako já si myslím, že nejlepší je, když je tam jako nějaká ta přirozená autorita. A to nejde jako naučit, to prostě člověk v sobě musí mít, ale zároveň musí být jako kámoš s těma klukama. No. Samozřejmě něco jiného je profi fotbal a něco je samozřejmě fotbal, já nevím, od třetí ligy zase dolů. To je přece jenom trošku jiný. Přistupoval byste k tomu jinak, jako když byste teďka dostal ligový tým na starost? Asi v profi fotbale tomu samozřejmě tam prostě je to práce pro ty chlapy. Tak prostě práce, tam samozřejmě to musí být všechno striktní a musí se prostě plnit ty věci jinak, než tom fotbale, říkám o té amatérském, já tomu říkám, že třetí liga je amatérský fotbal, tak ty rozdíly tam jsou. Ale jako, já myslím, že ta podstata byla stejná, že bych asi stejně byl spíš jako kamaráčejší, než nějaký jako tyrán, nebo, ale tak on vlastně dneska nikdo ani takový není. Já myslím, že samozřejmě jsou trenéři, který jsou tvrdý, tvrdší a pak samozřejmě nějaký kamaráčejší, ale jako, že bych tam zažil někoho, jako se vyprávělo, když mi říkal Tonda Panenka o panu Pospíchalovi, jak je drtil, tak musím říct, že si myslím, že tady takový trenér, jako byl pan Pospíchal, není, no, protože on byl fakt asi hodně tvrdý. Jo. Byl jste v průběhu své trenérské kariéry někdy na profi úrovni? Že jste vyloženě fakt dělal jenom fotbal? Ne. Neporazil se? Ne. Jsou nějaké nabídky byly, ale
vzhledem k tomu, že jsem měl svoji práci nějakým způsobem, nechtěl jsem tu jistotu nikde nějak opustit. No, byly tam nějaké námluvy, ale nic jako velkého to nebylo, nějaká druhá liga tenkrát. Ale jako, že by jako vyloženě, no a pak tam nějaká nabídka šéftrenéra ve Slavii před mnoha lety, Honza Říčka, tam tenkrát chtěl, že jsem ve Slavii jsem chvilku působil. No, tak taky jsem se proto nechal jsem si tu práci. No. Mm-hmm. No, jako trenér je nebezpečný řemeslo, no, tam člověk nikdy neví, takže... Jo, tak samozřejmě mi člověk jako měl dostatek financí na to, že může zariskovat ztrátu práce a že vás nevyhodí za měsíc, no, tak samozřejmě se ta šance dá vzít, jo, já vždycky ty kluky obdivu, ale jo, tak někdo to takhle má, já myslím, že proč ne? No, když zůstaneme u té práce, tak co je ta práce, kvůli který jste vlastně odmít se posunout? Já jsem dělal normálně skoro voze. Takhle, já jsem první práce byl Metodik v Bohemce, to byla moje první práce, když jsem skončil fakultu, ale jako na jednotě, jako to tělovýchovná jednota, to znamená, to zahrnovalo metodickou činnost pro všechny oddíly v tom klubu. No, díky tomu jsem se potom dostal k fotbalu na Bohemce, takže tam byly začátky. No, pak jsem na chvilku si odskočil do školství, že jsem vlastně jako tělocvikář, že jo, tělocvik trenérství. No, ale samozřejmě tam finance, že jo, tu dobu tenkrát jako to bylo mizerný učitelství, takže najednou prostě vzniknul, najednou začal vznikla, že jo, Fortuna. No a já jsem samozřejmě se znal s těma lidma, se třema spolumajitelma. Jsem se vlastně znal z nějakého prostředí z koní. Aha. No a dostal jsem prostě nabídku jít tam pracovat. A od té doby tam jsem skoro, vlastně byla otevřená podle mě nějakých 10-12 poboček, Bajvoko bylo otevřených a od té doby tam vlastně v té firmě jsem a dělám vlastně jako kurze. Aha. Co to znamená, dělám kurzy? Bookmaker. No, dělám kurzy vlastně... Já myslím, že už dneska to hodně dělá počítač. Hodně to dělá počítač, ale to samozřejmě ty kurzy nepadají ze zářivek. To vždycky někdo musí vymyslet a my máme třeba spoustu věcí, kde musí ještě člověk jako vymýšlet. Je tam nějaký teda lidský zásah? Lidský zásah, no. Ale... Českou ligu nevypíše nikdo na světě. Nikdo? Já nevím, já jsem prostě žil v domění, že jsou přesně nějaký data, no. Předchozí zápasy, přáteláky, že se to prostě někde vcucne a někde se z toho vylezou kurzy. Není to tak tady? No, je to takhle u hodně těch věcí, to jako je, to máte pravdu, ale je spousta věcí, které musí udělat člověk. Mm. Ještě. To má takhle divize třeba. Jo, třetí ligy, první ligy, naše první liga, druhá liga. Český soutěž, je to je za pravda, nám, že na Fortuně býval i Přebor vypisovaný. Teď už není. Byl vypisovaný, teď není. A asi nebude. Nebude. Asi nebude. A tak nějaký důvody mě napadají, ale jestli vy můžete říct, proč třeba dřív byl, a teď není. Ale to nějak asi nekomentoval. To nějaké rozhodnutí prostě vedení a protože prostě to z nějakých důvodů nechtějí držet. A to jste dělal jsem vy? Jsem to respektoval. Jo, jo. Jo, takže jo. Vy jste vlastně měl nakoukaný zápasy, znal jste vlastně ty lidi. Takže, já znám skoro všechny. Je to jasný, jo, právě. Takže jste to fakt vyloženě dělal jako ručně. Prostě, že jste na každý zápas ručně zadal. My jsme všechno dělali, celý roky jsme dělali s mýma kolegama. Jsme všechno dělali, autorizovaný kurzy jsme dělali my. Dřív jako nějaký internet samozřejmě nebyl. A my jsme fakt jako jeli to byly nějaký průměry a prostě tam musí to být tady. Mm-hmm. Nakoukaný znalosti, studia. No. Ale je to hrozně, já si říkám, že moje práce byla mým koníčkem celý život. Mm-hmm. No, teď je to samozřejmě trošku jiný.
už samozřejmě zasahuje do toho ten počítač a vlastně ty data se stahujou a je to trošku jináčí, než to bývalo. Je velká zodpovědnost. Stal se vám někdy za tu dobu nějaký, řekněme, průšvih, že byste někde něco vypsali, řekněme, blbě a nachytali vás na tom? To se stalo mnohokrát za těch x let, co tam jsem. Mnohokrát. Každý udělá chybu. A teď už se to asi stává méně, ne? Když jsou jako přesně ty systémy a... Já myslím, že všechny tyhle ty firmy v tomhle tom vždycky udělají nějakou chybu a samozřejmě je to o tom ty chyby nějakým způsobem vychytat a dělat jich co nemí. No. Jak v tomhle funguje konkurence? Že vy přece jenom jako ty věci jsou vidět, takže vy vidíte třeba, jak to mají vypsaný jako Tipsport nebo Betano, nebo já nevím, co teďka všechno jako funguje. Tak jako koukáte doleva doprava, nebo si jdete svoje, zároveň vlastně vy to i musíte upravovat trošičku podle nich, ne? Aby jako nevznikaly vlastně... No to ta strategie se docela furt jako mění. To není jakoby úplně určený, že to je prostě... Vždycky, když je někdo jako... Samozřejmě všude se mění šéfové a tak každý má svou nějakou strategii, takže to je... I ta konkurence to mění. Mění lidi, jo, to je furt všechno. Uh-huh. To asi... A když jste dělal ten přebor, Co všechno jste vlastně musel znát a vědět nebo zkoumat, než jste tam ty tři čísla hodil? Tak první je samozřejmě postavení v tabulce, to druhý síla těch týmů a třetí rozhodčí. Tak každý má něco, každý samozřejmě všechno má vliv, to znamená i v těch soutěžích, já nevím, těch vrcholných, já jen v anglických lize, tak jsou rozhodčí, kteří dávají víc karet, někteří dávají míň. Některý má rád plnou hru, některý to kouskuje. Všechno má každý, on to všechno má, všechno souvisí se všem, no. Je to samozřejmě, a tady v tom přeboru, no tak to známe, já jim všichni jejich sled, jako a člověk, když to má nakoukaný, nebo to trénoval nějakou dobu, že jo, tak jako tu sílu těch týmů člověk zná, jako vidí ty týmy, zná ty hráče. Ale musí to, asi těžko by to dělal někdo, kdo z toho prostředí jako není. Samozřejmě je těžký dneska dělat třeba, já nevím, tyhle ty divizní a i třetí ligový, těch informací a všech těch je čím dál tím míň. Mají to moc, jako, každý si to drží pod pokličkou, ani na internetu se kolikrát nedá, tak pak už se musí jedně jet na ty výkom a tam zkusit vysledovat nějaké utkání a tak tam aspoň tam se to dá něco nějakým způsobem nastavovat, protože v těch klubech jako ty weby, by byly všechny jako třeba má přední kopaně, tak by to bylo asi super, ale těch moc není, no. No, tím asi třeba půjdete trošku sám proti sobě, ale když byste se měl podívat jako na tu druhou stranu a dát nějaký tipy třeba pro lidi, co sázejí, tak co jsou třeba takové jako nejčastější chyby, prostě proč ta sázkovka jako vždycky vlastně vyhraje? To bych s vámi nesouhlasil, že vždycky vyhraje. Ona vždycky nevyhraje. Tak já myslel, že v globále vždycky jako vyhraje, nebo takhle samozřejmě v tom jako závěrečném jako velkým čísle. V tom průmyslu samozřejmě. Ať jsou to, já nevím, automaty, rulety, no, jako je to prostě věci, hazard, tak nalejme si čistýho vína. Hazard, tak je to o tom, že samozřejmě je majitele vždycky vydělat, tak to je jasný. No. Co tam dělat? No. Nevím, to se každý musí asi najít sám. No, někdo hraje šály, takzvaný, to hraje ty akovky, které už si pověsí na zeď, tak je ta zeď je krátká. Někdo hraje zase jenom solo věci za větší peníze. To je asi ten... Samozřejmě každý si musí najít tu svoji nějakou tu hranici. A vy jste byl na druhé straně barikády někdy v tomhle? Jakože byste třeba pravidelně jako sázel? Jaký v tom máte jako zkušenost? No, teď vlastně... Teď je to zákona, vlastně my nesmíme. Jasný. No, nesmíme, takže tu už je jako dlouho co. No, dřív před mnoha lety, tak samozřejmě jsme to měli samozřejmě povolený od majitele. Dokonce říkal, no klidně můžete hrát i u mě, to je v pohodě. No, pak samozřejmě jsme tam nějak jednou vyhráli a ono se mu to nelíbilo, tak nám to zakázal.
No, takže to bylo takový, jo. Já jsem jako třeba moc nesázel nikdy moc jako fotbale. Že ten fotbal podle mě je jako hodně, hodně ošidnej. Je blbej na sázení, myslíte, fotbal? Já myslím, že nejlíp jsou na tom lidi, co si umí vysledovat takový tyhle ty tenisy, stolní tenis, podobný. Jsou takový ty, kde člověk jako těžko odhaduje. Jo, takový ty menší sporty, kde menší není tolik sporty, dát, no, a no. I ta sázka, pro tu sázkovku je asi těžší jako určitě. Je to těžší, no. Ale říkám, no, každý z těch hráčů si umí najít svoje. To neznamená, že všichni prohrávají. To tak není. Samozřejmě jsou lidi, kteří jako to umějí, že jo, jsou. Já myslím, že je spousta lidí, kteří se tím i živí, jo. Ještě jsme se vůbec nebavili o tom, jaký jste byl jako hráč? Co máte za sebou vůbec v té hráčské kariéře? Já jsem nebyl nějaká superhvězda. Já jsem přišel. My jsme byli kluci z ulice. My jsme byli taková všeochuť, totiž tam z toho našeho sídliště. Ale my uměli jsme skoro všechno. Hokej, fotbal. Já jsem vlastně začínal jako hokejista. Byl nějaký ústřední dům Pionýrů mládeže, Julia Fučíka se to jmenovalo, Pindák. A tam se hrál hokej. To byl prostě nějaký pan Met s panem Mádlem a prostě pojďte kluci a pojďte, vy jste šikovný, že nás tam vysledovali, pojďte hrát hokej. No tak začali hokej, no ale tam se hrál i v tom i fotbal, když byla suchá. To zjistil, tyho, ten je šikovný, ale je dobře fotbal, tam s těma hokej. No a na tom hokej pak to bylo jinačí, že my jsme tam byli nejmladší s Petrem Břízou. Petr u toho zůstal do dneška vlastně šéf skoro vlastně hokej na mezinárodním poli, jo, a tam hokej potom skončil. No. Tak já jsem potom samozřejmě, říkám, my jsme mu dělali všechno, všechny sporty, atletika. A ten fotbal, my jsme ty základy získali sami na těch pláckách, byly ty plácky, ty jsme tam měli ty klepadla, tak tam se hrálo, i o prachy jsme hráli. Jsme hráli na ty a tam se člověk naučil pak techniku takovou, to žádný trenér by vás nenaučil, to jako fakt bylo jako neskutečný. To muselo být ostrý, ne? Když bylo tam bylo nějaký to bylo fakt ostrý, protože tam byly ty klepadla železný. Kolikrát byly ty. No a pak nevím, takovou nějakou tomu fotbalu, tenkrát nás chtěli, já vím, to byla taková jenom taková zajímavost. My jsme fakt jako byli různě tam šikovní, jsme jako 8-10 kluků. Chodili jsme na turné, jsme se vždycky přihlásili někam. A tenkrát jsme se dostali do finále nějakého malého turné, to znamená, hráli jsme s Bohemkou. A my jsme porazili tu Bohemku. No na Hegeboru, jak byla ta katovna, kde si dneska tam jsou baráky pod Vinicí, tak tam jsme, a přišel za náma pan Ledecký, ikona pro mě. A říkal, já vás všechny beru, přijďte v pondělí. My jsme tam nikdo nepřišli, protože samozřejmě dva hráli hokej, jeden byl ve Slávi, jeden hrál za Čavku. Já nedělal nic tenkrát, dělal všechno. No, nikdo jsme nepřišli. No, pak když jsem tam přišel do té Bohemky zpátky, tak vlastně jsem s panem Ledeckým spolupracoval. Já jsem tam dělal ten nejmladší dorost, tu U16, a on dělal vlastně U19. Tak jsem mu to tenkrát říkal, on si na to mě vzpomněl. No a úžasný člověk. Tak to byl taky pro mě takový člověk jako trenér, pan trenér. A my jsme tam fakt měli super trenér, Venca Knížek a Pepa Krejča, takže tý Bohemce to bylo super. No ale to jsem se vyvíknul z tý fotbalový tý. No a pak samozřejmě my jsme hrávali takový malý fotbalický o víkendech. My jsme takový special hřiště, basketbalový koše tam byly. My jsme hráli na ty úzký ty, že to byly branky, tam byly brány. Taková specializace. No, tam bydlel v tom baráku, bydlel bývalý hráč Bohemky, jak je Franta Motl. A on byl ve výboru Tatry Smíchov právě. A já mezi tím už jsem začal na Gimplu, to byl začátek, byl můj na Gimplu, jsem začal fotbal. Protože do té doby furt nějaký hokej a furt jiný sporty. A současný předseda vlastně baseballového svazu, nějaký Petr Dietrich, tak hrál fotbal kdysi ve Střešovicích. Dneska.
Nováčkové. No, ale ono to tenkrát bylo jiný, protože oni byli Tatran Sešovice a byly sportovní stavby, byly pod sebou ty hřiště, jak jsou, jak oni mají nahoře Umělku, tak to byl Tatran a tam byly obrovský derby. Byly dva týmy teda. Byly jako, dva týmy, no, to byly velký rivalové. A já jsem potom, on říkal, pojď to, ty hraj super, tak jsem začal tam, dorostu. Mladší dorost, myslím, mladším dorostu. Takže první nějaký jako řízený první, trénink tak, pro vás to bylo tam, no, už to mladším dorostu. No a pak mě viděl ten Franta Motl a přestoupil jsem do Tatry Smíchov, no. Takže tý Tatrovce tenkrát se hrála třetí liga. A potom Bčku to hrálo a třídu. A bylo tam, jsem přišel na první trénink, tak tam bylo 45 hráčů. Ale všichni fotbalisti úplně neuvěřitelní. To bylo na škváře, že jo, samozřejmě tatrovská škvára. No takže tam jako, no, tam bylo těžký se dostat do toho, to byli fakt fotbalisti, tam byli fakt opravdu hráči, kteří by dneska hráli první, druhou ligu, ty kluci. Fakt jo, měla fakt, třetí liga takovou kvalitu. Fakt tenkrát opravdu na té Tatře Smíchov, to byli fakt hráči, kteří oni pak si to taky rozdávali na tom zimním turnaji a tam s nimi měli co dělat, ty Dukly, ty Sparty, Bohemka tam často hrávala, tak ty tam měli s nima co dělat, s těma klukama, takže... Tam bylo na té úrovni, no a pak jsem vlastně odešel, když to tam nějak končilo, už to šlo co grunt, na Tatře Smíchov to šlo, dneska to tam skončilo, už tam vlastně klub neexistuje, tak jsem přestoupil do Řepory a tam jsme vykopali Pražský Přebor. Pak jsem se tam nějak blbě zranil, tím jsem skončil, pak už jsem se věnoval jenom tomu trénování. Takže bylo vlastně Střešovice, Tatra Smíchov, Řeporie, no a na vrcholu jsem končil Pražský Přebor. Kolik vám bylo, jestli můžete říct, zhruba? Já nevím, kolik mi bylo, asi nějakých, nebylo mi 30 ještě. A už jsem šel na tu vyloženě, že jsem chtěl trénovat. Rovnou jste to věděl? No, kromě toho, že jsem potom hrál x let, já nevím, jsem do 45, Jan Spalku, to už byla taková ta zábava k tomu, že člověk něco dělal, se hýbal, tak pak ta trenéřina mě pohltěla úplně veškerý čas, no. Jste se vlastně věnoval i futsalu? Futsal, to bylo takový, to byly taky ty začátky, to bylo na tom gimplu a my jsme hráli, to se začínal, to nebyl futsal, to byl nějaký línej míč, to byl takový malinký balón, začínalo v tělocvičnách, nejčastěji se to hrálo na Jižním Městě, to takový, a v těch tělocvičnách se hrál urputný souboje, nebyl ten futsal ještě, takový jako no. No tak to jsme hráli, no, to byly jako neskutečný turné. To právě organizoval tady ten Petr Dittrich, ten s nějakým Tomášem Vaculíkem, ty bratři Vaculíci sem potom přitáhli florbal. Ty pak založili Tatran Střešovice, takže já měl takový spolužáky na gimplu, ty byly hodně, jeden baseball, druhý florbal a vlastně jsou všichni ve špice těch sportů, no. No, tam byl tenhle ten línec, to pak vlastně vzniknul ten futsal. A vy jste u futsalu pak byl jako trenér? Ne, vůbec. Ne, s futsalem jsem. To bylo jenom jako hráč, jsme hráli ty leten. To byl takový náznak futsalu a nás to hrozně bavilo. To bylo takový... Vždycky celý víkend se to tam mrskalo v těch osičnách a tam hráli všichni hráči po různých výkonnostní. Tam bylo jako fakt... Potkal i ligový hráče. Zajímavý takový to bylo. No hodně lidí, co zažilo právě tuhle tu dobu těch plátků, o kterých mluvíte a těch jako fotbalků, turnajů a tak trošičku teďka nadává, že to ty mladí vlastně už nezažijou a nemají to v sobě. Myslíte si něco podobného? Dalo by se třeba udělat jako něco pro to, aby se to změnilo? Asi těžko. Já myslím, že těžko, že by vznikly zase nějaký takovýhle plácky nebo tak. Já už to moc nevěřím. Dneska je jiná doba, dneska a myslím, že se hodně bojí rodiče o ty děti a to už se asi nedá vrátit. Myslím něco takového. Spíš se to dá, spíš dá do té trenéře, něco si myslím do těch, jakože opravdu dělat takové ty cvičení, to, co jsme dělali na těch pláckách, vlastně udělat nějaké podmínky k tomu, aby ty nejmenší měli něco podobného s nějakýma těm... Říkám dneska vidím ty malé brančičky a různé odrazové stěny a takový to, co my jsme používali při těch hrách, tak už vidím v některých klubech, že už se to začíná objevovat tyhle ty věci, no, ale furt je to furt ještě málo. A těžko se to dá nahradit. Já myslím, že tohleto díky tomu trpí celý náš sport, podle mě. Hodně kolektivní sporty.
protože jsme fakt uměli skoro všechno. Ten nevím, že by někdo neuměl kopnout do míče, nebo to fakt bylo jako, to byla náhoda, že to někdo neuměl. Dneska je to, si myslím, skoro naopak, když vidím někdy když se dělají nábory a to, tak vidím ty děti, některý jako neumí ani kotoul, se uměli všechno. No, říkám, těžko se to bude nahrazovat, no. Ale asi to je, asi já myslím, že to je skoro na celém světě, to je podobný. Že bohužel ta doba je jiná a musí se to naradit něčím jiným, no. Prostě bohužel. Dokážete si představit život bez fotbalu? Ne. To prostě, fotbal, to je prostě, nevím, není nic lepšího. Nevím, prostě. Že nemůžu se představit, že bych jako nedělal fotbal, nebo samozřejmě člověk potom někdy vypne, nebo někdy potřebuje odfrknout, že taky jsem měl pauzy. Co byla prostě nejdelší pauza? Tyjo, nejdelší pauza byla se COVID. Jsem nic dalšího nezažil. Co jste dělal v COVIDu? Kurze. Ne, tak... Jak pár lidí jako objevilo nový koníček, vlastně ten Gračko tady z Korlovrat se naučil hrát na kytaru, říkal. A to je super. A tak různě. To je neuvěřitelný, jako, to je super. No, takže, to je super. Tak jestli jste třeba něco takového měl, anebo prostě jste naopak jenom přišel na to, že ten fotbal fakt není ničím nahraditelný. Tak on samozřejmě je nahraditelný, že jo, všechno je nahraditelný, ale... Nevím, no, bylo to takový jako zvláštní, no. Člověk jako se snažil jezdit někam do přírody, vypadnout z toho města, no. Když teda nezavřeli ty hranice toho města, že jo. To bylo taky výborný, jsem jako jel a s nějakým papírem jsem se někde prokazoval, že jestli mám COVID nebo nemám, no, strašný. Nerad na to vzpomínám, musím říct, že to bylo šílený období. Zaplepám, že to je za náma, doufám, že nic takového nebude. Jako už si na to ani nespomenu. No, no strašně, jako... musím říct, že to bylo jako šílený, ale to bylo jako fakt jako science fiction. Jsem viděl někde nějaký ty filmy, kde se je, ty to člověk zažil na vlastní kůži. I teďka jsem byl v kině se podívat na dokument vlastně o COVIDu český a koukal jsem na to vlastně a nějak vůbec jako... Dělal jsem zatím prostě tlustou čáru a vůbec si teďka jako neuvědomu, jaký to vlastně bylo, že jsme přišli o dva roky vlastně. Mně tenkrát bylo jako 24, 25, což jsou vlastně jako jedny z těch nejlepších jako let pro fotbalisty a vlastně výsledku jsem jako hrát ani nemohl. No. To je hrozný. Že... A musím říct, že zaplať pánbůh, že se tolik hráčů ještě vrátilo, jako já jsem říkal, že... Byly tam jako spekulace, že hrozně moc lidí, jako... Jsem zvědavý, jestli ty lidi vůbec se ještě jako k tomu sportu vrátí. Některý asi ne, ale tam opět pámu teda, že opravdu to nenechali ty lidi a šli zatím a obnovili to, prostě super. No já myslím, že... To jede ještě ve větším měřítku, se mi to zdá, jako teď. Jako ukázalo se, že kdo dělá ten amatérský fotbal, tak... Prostě tam je ta vnitřní motivace, která jako neopadne, no. že prostě člověk může jít líně, jak chce, ale prostě mu ten sport pak chybí. No. Jo, takže. Jo, určitě. Takže. Ne, bylo to, říkám, no, tak byla to zkušenost, no, nepříjemná pro mnoho lidí. Ale teď je to, říkám, teď je to jako dobrý, protože se to se rozjelo nebývalý tý. A teď musím říct, že se mi zdá, že i těch hráčů je docela dost teďko, i třeba vidím pražský přebor nebo ty divize, tak všude vidím, že těch hráčů je opravdu poměrně na docela dobrý úrovni. No. Jsem na to zvědavý, jak to bude vypadat, na to, ten pražský přebor. Rád se chodím koukat. Teď jsem zrovna měl rozhovor s jedním trenérem, nebudu jmenovat, ale tak nějak trošku si postěžoval na to, že hráči sice jsou, ale že už se jako těžko schánějí a přemlouvají i z toho důvodu, že je v tom docela dost peněz už teďka. A právě už jako přeborový týmy, některý týmy jako i níž, jsou schopní jako nabídnout slušné podmínky, že už se pak blbě schánějí hráče právě třeba do divize nebo do třetí ligy. Tak jestli vy třeba s tímhle tím nebojujete i na Admiře? My teď ne, teda máme jako těch hráčů, musím teda říct, že máme fakt hráčů docela dost.
pro, jak pro Ačko, tak pro Bčko. Ale jako tyhle ty, samozřejmě tyhle ty, to s tím souhlasím. To jsou jako no, teď opravdu musím říct, že v některých klubech, jako ve středních Čechách, klobouk dolů. To jsem jako nečekal, že to jsem se dověděl, že proti čemu se váráme my. To jsem teda musím říct, že já jsem fakt čuměl. Když mi řekli, někdy mi tam prozradili některý hráči svoje jako odměny, jako divizi. To teda musím říct, že to je jako pěkný. No. Tak to je super, že v této době jako jsou takový mecenáši, kteří opravdu chtějí uspět za každou cenu. Jsou schopní, já nevím, angažovat Šventa třeba. Podobný hráče. Je neuvěřitelný. Jo. Já jsem si myslel, že když jsem tenkrát oslovil mýho kamaráda Tomáše Pešíra a Tomáše Poláčka, který jsem kdysi trénoval ve Slávi, jsem říkal, že asi větší hvězdy tady nemůžu skoro přivést do pražského přeboru. A vidět, že prostě ty týmy zatím jdou ještě ve větší míře skoro. No. Tak jsem to zvědavý, no, co se bude odehrávat. Asi je to dobře, že ty kluci si chtějí prodloužit tu kariéru, když skončí profi fotbale a jsou někdy asi hodně ohraný, hlavně ty kolena, všechny ty věci, ale tak pak si vlastně zjistí, že ten fotbal na této úrovni je taky dobrý. Je vlastně chytnou kamarády a prostě není to jenom prostě ten profi, ten drill, a myslím, že si to kluci užili, že to bylo fakt skvělý. Jsme dvakrát vyhráli ten přebor za sebou, což bylo super. Tak jsme se tam udělali skvělou partu a do dneška vlastně máme takovou partu těch starších a já se s nima rád střetávám. Se všema úplně skvělý a nejenom s nima, zároveň mám kamarády vlastně i z prostředí trenérů, tak se taky střetáváme, že jo. Tomáš Cigánek, Jirka Indra, to je můj kolega Standa Krejčík v Stoženský. Takže máme taky takovou partu i nejenom hráčů, ale i tyhle ty lidi, který vlastně ten fotbal tady nějakým způsobem v Praze dělají, takže jako a to je právě ta krása toho fotbalu. Přibližuje ty lidi k sobě a pak samozřejmě, když jdeme proti sobě, tak si nic nenarujeme. Spolu měsíc třeba nemluvíme. A na dalším setkání už je to zase potom jiný. A pak je to, tak si dáme panáčka zelený a je to v pohodě. Já ještě na závěr vždycky dávám takzvaný volný prostor říct něco, vzkázat něco do pražského fotbalového éteru. Tak jestli vás něco napadne, co chcete říct, tak teď máte příležitost. Popřál bych všem úspěšnou sezonu, ať nikdo nespadne. Ne, hlavně, ať všichni jsou hodně, ať jsou hlavně zdraví všichni, ať si to užijou, tu novou sezonu. Tam prožijou spoustu radosti, ať tam nejsou nějaký hádky, kde jsme se méně vulgarity, trošku bych taky apeloval na všechny, nejenom na hráče, ale i na trenéry a všechny okolo, aby i vůči těm rozhodčím, to prostě, když vidím některé scénky i z vrcholového fotbalu, co si některý lidi jako dovolej vůči těm rozhodčím, tak se mi to nelíbí. Musím říct, že já bych to nechtěl, já k těm lidem mám respekt, že to vlastně vůbec někdo chce dělat a až vidím, když jsem viděl třeba utkání rugby, jako mají prostě rozhodčí tam prostě ty chlapy obrovský, normální masy a prostě skloní hlavu a je sir a prostě je neuvěřitelný. Tak to bych chtěl, aby prostě tohleto prostředí, nejenom v Praze, ale vůbec jako v Čechách, se zlepšilo, aby nedocházelo k nějakým takovým těm napadnám, že někdo někoho napadne a prostě ať tam nejsou tyhle ty věci, ať si to fakt užijem. A ať prostě, hlavně říkám, ať jsou všichni zdraví, ať není žádný covidy a podobné blbosti. Tak já strašně děkuju za rozhovor. Není záležitost.